Posuneme to ještě na ty elektroauta. Ale jak se ti chce? Jo, elektroauta! No jasně. Je, je tako... máme ještě, ještě chvíli. Ještě chvíli, můžeme slavit, můž můž ale... Hele, to je tak strašně kontroverzní téma. My jsme tady měli experta Pepu z autosalonu ten to vyhejtil, ne? No, no ten to vyhejtil, nebo já nevím, jako ne vyhejtil, prostě tak jako měl na to takový, mě přišlo v ten rok. No ty titulek tady... byl takový, jako že svět automobilů se žene do záhuby. Jo, Takže ne, ne, to byl tvůj ne? titulek, ten záměrně já jsem, ne, před, ne, já jsem ho přepsal jenom. Ale, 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 ta vlna komentářů, která na to byla od nějakých jako zarytejch elektrolidí, mě docela překvapila. Jo. A jako nevím, jestli úplně rozumím, ale jo. jo. OK, ale hmm, pro mě jako pro člověka, který to jako tři roky žije na denní bázi, je to úplně jako no-brainer. Jako úplně, mm -hmm. jako já tam, já, pokud jsi v situaci, kdy můžeš dobět doma nebo můžeš dobět v práci, hmm. tak vlastně si říkáš, jako proč ty lidi jezdí jejich benzínce. Vlastně Jasně. je to jako divný. Jo? prostě, protože to auto nějak několik hodin denně stojí a ono se v té době nabije. A když máš 400 autů zásku nebo třífázovku, tak nebo u malého auta prostě 230, tak jako je to úplně jako Vlastně ti to přijde normálně. Hmm. Já jezdím hodně město nebo okolí Prahy, jo? takže nejsem ten člověk, který dně, denně najezdí 600 kiláků. Kdybych jezdil 600 kiláků, tak si elektromobil nekoupím. Hmm. To je blbost. Hmm. To je jako první věc. Takže já nejsem takový ten zastánce, který říká, že všichni mají zjít má přesně myslím, že to je blbost, hmm. ale jsou určitý scénáře, kdy elektromobil je to nejlepší, co můžeš mít. Máme jako druhý auto, jo, máme Taycana a i trojku, i trojka do města ale prostě tam to není super. moc jako lepších aut, to je prostě hmm. geniální, prostě tam se vejdou čtyři lidi, zaparkuješ všude, dobiješ to jedno za týden, to dáme do nabíječku a jako fakt ne, vůbec jako nechápu, že by to někdo mohl hejtit, jo. Hmm. A, ale a pro, ale já, pro, já první nebo... nabíjíš doma? Nabijem v práci, jo, jo takže hmm. prostě jednu týdně s tím autem jedu Co já hodíš? a já mám práci asi sedm minut, takže tam prostě jenom přivezu to auto, když ho tam klidně nechám celý víkend, protože jezdíme tím druhým, jo. Hmm. Ale nejlogičtější je, mám dům, tam můžu nabíjet. A pak mi to přijde jako úplně no brainer. No. A je, hele, já nejsem takový ten zastánce, který říká, všichni mezi ať má, nebo ať jsou nejekologičtější, protože se můžeme bavit o, o baterkách, o výrobě baterií a tak dále. A ono to není prostě jako. Nebo i generování elektřiny. Přesně, generování hmm. elektřiny, to, co říkal teďka je Bitcoin. Hele, já jsem teďka zjistil ty vole kámo a jak jako dobím já tu tvoji teslu, nebo jak jsem ji dobíjel. Jasně, a tady, no, tady, přesně tak, tak nekrání, že? Takže, jako, jako, nebuďme pokryci, jo. Hmm. Ale hele, pro mě elektron byl jako to, jak já na tím uvažuje, když vidím, jak mi před barákem zastaví nějaký 15 starý dýzla smrdí mě to, tak mi to prostě vadí. Jo, jo. Prostě je to demence. To mě jo. taky. Jo. Když nám přijede moderní auto s dobrým, s dobrým motorem nebo elektro, tak je to úplně v klidu. Hmm. A myslím si, že ve mě se to dává smysl. Myslím hmm. si, že když pojedeš Dobro. velkým motorem někde v lese, tak je to úplně co jiný, ten les si to pobere jinak než město. No, jo, to je ta úvaha, která mě na tom přijde logická. A nějak jako moc do takových těch jako ekodiskuzí se nepouštím. Měl jsem Teslu Model 3 na začátku jsem to jako miloval technologicky, vlastně teď jsem se dostal do fáze, kdy to nějak, jak to říct, no. Prostě Tesla bych si znovu nekoupil. No tak už to prodal. No, tak no prostě jsem to střelil. A vlastně... Ty vole, jak v, je ten ale, druhý člověk spokojený s tím autem? Snad jo. On to dal manželce, myslím. Aby. Ale, jako, tyhle, já vím, že se třeba měl radovaná ten to jako úplně miluje. A některý, ale Tesla komunitativ, to jsou ultras, to jsou podle mě ani spartani, nejsou takový, jo. To je fakt, jako. Takže to je fakulty. Tyhle, to je strašně. Jako sektář. <laughs> a teď, teď, teď nám my jsme vydali to video a nám na mé přišel asi druhý den e-mail, který byl, no, no, takhle. Já jsem si přečetl první a poslední větu a říkám, to, to nebudu dělat. No, jako, ale, ale už jenom kvůli tomu jsem z toho chtěl vypadnout, jo. jsem byl jednou na nějaký jejich akci a teď jsem tam jako říkal, že ten model je fajn, ale řekl jsem tam nějaký chyby. A jako nesetkal se se trochu penilo. na druhou stranu pak jsou komunity jako by lidi, mají rádi nějakou značku, třeba Alfisti. A ty, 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 ty nejsou tak ortodoxní, vůči té značce, že řekneš, no, no. tenhle ten model se úplně nepaje, řekl, no, no to máš pravdu. Tačně, proto jsem si koupil tenhle ten. No no. no. Je. Ne, tak tady jako je, je, jako Elon co řekl, udělal Elon je v pořádku a je to správný, to je to svatý písmo. Jo. Já teď to trošku přeháním. <laughs> teď, te, to, te, te, to, cítíš. <laughs> já, já, jsem, já teď to cítím to Bitcoinu. jako, já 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 by to asi nevěděl, blbě. Každá komunita má jako nějakou ortodoxní. Já jsem se tam s a dostal do takového jako blbého křížku, protože jsem prostě řekl, co si o tom myslím. A i vlastně to mě pak jako trošku eskalovalo, že se to chci zbavit, protože je to americký produkt, jako ta kvalita. Hele, já víc inklinuju k tomu, jak uvažoval, uvažoval Jobs nad kvalitou, než jak uvažuje Musk. Hmm. Uva, Maskovou uvažování je, dostaňme na trh co nejvíc produktů, ať si to pak servisy poberou. Hmm. To je prostě, já to chápu, biznis, prachy, dobrý, ale prostě v tom nechceš jezdit. Prostě hmm. pokud si někdy seděl v německém autě, tak vlastně po určitý době zjistí, že ta Tesla ti jako úplně nevyhovuje. No. A neměl jsi třeba někdy nějaký Ford nebo něco podobného? Protože já si nemyslím, že to ne, je jako americký auto. Hmm. Protože já jsem třeba... Ne, Ford třeba jsem měl a vlastně tam jsem tohle necítil. Hmm. Jo, protože... máš pravdu, no. A třeba ty nový, mě se hrozně líbí, ten nový Raptor. No. Ten F50, ten zhrnej, ten a ten, ty ten ten, i ten systém infotainmentový, prostě všechno no. vypadá fakt dobře. Ne, ne, máš pravdu. To, to, to to jako jakoby, já si myslím, že to je uh, věkem té firmy. Hmm. Já taky. Prostě, prostě, jsou německé značky, nebo nejenom německé, ale prostě mají heritage, mají nějakou historii, má nějaký vývoj, na kterém Stavět. A hlavně, jak to máš tady několikrát zmínil mají kurva infrastrukturu. No. Ty prostě umí ty šroubky a ty ty panely a všechno spojit tak dokonale, že tam nestrčíš chlub, že jo? Kdež to, jako jo. ta Tesla to asi nemá ještě tak vymahat. No. to teprve ale, buduje. Ale, ale jako velký respekt tomu, co dokázal, jako, jak, jako dokázal změnit ten trh. A vlastně to, že firmy, které jsou tady dekády, se vůči vyh, jako vyhraňují, je vlastně fantastický. To je jako klobouk dolů, jako hmm. nic proti tomu. Jde jenom o to, že když si chceš koupit auto,

Tohle pohledu se teda to Porsche jeví jako docela dobrá, dobrá Ale Porsche, to je trošičku jiná kapitola. Ne, ty vás to miluju. Jako, to je prostě, já jsem úplně nadšený. Ja. Protože já jsem předtím měl řidičský auto a vlastně jsem miloval to, že řídíš to auto. Prostě. Benzín, já jsem nikdy nebyl moc jako diesel, takže benzín bavil mě to atmosféra. Můžu se ptát, co směle? GT86. To nevím, Toyota co... nebo Subaru. Jo, Subaru jo, nevzad, jas, jo, jasně, jasně. Boxer, malý... boxer, boxer. No, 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 jo. Jako malý auto, lehký auto, driftovací auto. A já to prostě miloval, bylo to nepraktický, voze se tam děti do školky, ty matky tam koukají, co to je za <laughs> Ale jako v pohodě, prostě krásný. Pak jsem si koupil Tesla, kde vlastně jsem to tu emoci stavěl na technologiích a pak si vlastně uvědomí, že to je málo, jo. Mm. A prostě Porsche je řidičský auto. Mm. I kdyby se ti v tom celý ten infotainment rozsypal, tak prostě to, jak si věříš že za zatáčky tě vlastně jako uspokojí a usměješ se. Jo? ta Tesla tě uspokojí s rychlením a klobouk dolů, jako hmm. fantastický, ale ty jako nemůžeš na každý zelení to odpálit a usmívat se. Prostě většinou jezdíš do zatáček, jo? Hmm. Takže jako by to Porsche tě vlastně uspokojí vedle toho designu, vedle toho, jako, to, jako ten pocit, ta emoce, kterou ti to auto je prostě geniální. Stojí samozřejmě řádově, nebo ne řádově, ale dvakrát víc než jako Tesla, takže to není úplně korektní srovnání. Hmm. A prostě oni umějí udělat zatraceně dobrý auto, hmm. aby ti dalo tu emoci a zapomněl si i na chyby, které tam jsou. Hmm. Ale prosím vás, jako každý auto má chyby. Jo, jako tím, jak si s tím hrou myslím, tech, jako na úrovni technologií elektroniky. Jo, prostě žádná značka dneska neumí udělat auto, který ti jako neudělá něco divného. Hmm. Včetně Tesly, kde jsem jako zažil jako spoustu věcí. Jo. Hmm. Takže vlastně ty potřebuješ tomu autě, aby ti to dalo něco jiného než tu technologii. Hmm. A to je ten jízdní zážitek. A buď to se člověk, který jezdí z bodu A do bodu B a nechceš, aby ti to auto prudilo. A pak je Tesla jako s fusel drivingem vlastně super. Na ty dálnice zapneš, možná auto usneš hmm. a jakoby neřešíš to. A nebo prostě máš rád ten pocit, kdy seš součástí toho stroje a řídíš ho a každou jízdou se zlepšuješ a učíš se. Hmm. To je to, co mě na autech baví, protože mám rád a myslím si, že to je to, kde rezonuju s Petrol Hedama a co spousta ty si to vůbec nechápe, jako, co to ten Mára jako plká. Jako, jo. Hmm. Ale pro mě je to prostě zážitek, prostě sednout si do auta někam jet, tak každou zatáčku můžeš nějak projet, můžeš nějak dobrž dělat. Je to prostě, komunikace s tou technologií, s tím strojem. A to hmm. mě baví. Hmm. Jo. A to je to, co ti ta Tesla nedá a to, proč ti to dá, jako prostě přehršel. Jo. Okay. A já si myslím, že tam máš poslední chybu a to je to, že prostě to auto nemá mít střechu. Ale <laughs> já jsem s ním hledala sama jezdil párkrát v autě, který ve a bylo to jako blbý. Takže, <laughs> <Já ti> poradím, <laughs> takže dej mi pár let a pak to bude lepší. Já ti poradím taky hek za tři stovky k <laughs> jo. Hele, ale, Já jsem se do toho teda nedostal. Jako, abych byl upřímný, já jsem yeah. kabrio, nějak jako mě vadilo, že přijdeš na tu zastávku a teď ty lidi ty tam čumějí prostě do toho auta. A, teď teďko ti nečumějí, nebo to, to nemá okno, na to porně. <laughs> no má, ale není to tak že ti tam můžu skočit, takže tam můžu hodit bramburku třeba. <laughs> to jsem ještě nikdy nestal, ne, Jo. Jako. já vím, ale Nevím, jako, jako nedostal jsem se ještě do té fáze. Okay. Vím, že to máte rádi, jako ty auta vypadají super, všechno, ale vlastně pro mě to tam ještě jako nebylo. Ještě to tam, ne, to tam nemám, ten vítr. ve hlace. To dorosteš, to v pohodě. Jasně, je A ten zvuk, které toho ti tě nechybí, těch výfuků nebo toho motoru? Tady máš, ale za asi 14 536 si můžeš koupit MP3. Korun nebo euro? Korun. <laughs> <Já tam laughs> říkají to bylo no, Electric nevím. sport sound, okay. nebo tak nějak. Ne, jako ty, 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 jak, to, jak to konfiguruješ, že tam jako nesmysl. Ale tady to jsem si teda zaplatil. A ono to zní jak raketa ze Star Wars a je to taky dobrý. Já jako to... Je dobře, jenom promiň, je dobře, že nefejkují zvuk motoru. Jo. Jo, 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 je to prostě, jako, Pojďme tady prostě udělat elektrozvuk jo. a ono ti to taky dá tu emoci. Ono, protože ty ten zvuk potřebuješ pro to, si věděl, jak zrychluješ. Jo? Hm. To je prostě zpětná vazba. Ono to zní jinak ale není to něco, co by tě prudilo. A jako prošel jsem tou fází, kdy jsem si na ty 860, já jsem si koupil ze státu Wayfuck, normálně jsem si to sám jako namontoval, hmm. Tak jsem to vždycky ráno zapnul, ten studený motor, sousedi byli jako šťastní, jako když má ráje, dobrý takže prostě tady to je vlastně jako taky jako, taky jako sousedský mod friendly. <laughs> a, to, udělal udělali vlastně Mustang, že, jo? že udělali že udělali ten Wayfuck a že tam mají i režim v Mustangu, když no, že to jako to friendly kvastý. neighbor nebo no, něco no. takového, no, jako, že, no. že, to nastartuješ a nepoužíváš všechny válce a tak dál. No. A tak to se dá i vypnout, jo? tak se to dá zavřít prostě. No já jen já jen. Nemohl, to já jsem tohle nemohl, já jsem tam dával nějaký svody a pak to bylo jako už moc, takže okay. už jsem si připadal, chy... jako prošel jsem tu fázi, pak jsem si myslel, že možná vypadá jak debil, tak jsem to jako zase <laughs> rozebral to auto. Ale jako, hele, dneska jsem ve fázi, kdy elektromobilita pro mě není, jako nevnímám to jako problém, je to pušovaný, chápu, že to lidi prudí, hmm. A, a, ale znovu opakuju, jako tady to není o tom, že za pět let tady všichni budou vzít elektromobil, protože to je prostě blbost. Hmm. Ta infrastruktura musí dorůst, i když já si třeba myslím, že infrastruktura dneska je vůči tomu, kolik tady těch aut je je v pohodě. Hmm. Jo? A tím, že tady nemáme žádný bonusy na ty auta, že by tady nějaký slavy, tak je to vlastně drahá věc a spousta lidí se to ani nemůže teďka dovolit. Což vlastně yes, umožňuje to, že si to koupí jenom pár lidí, ty to zatím otestují, projedou to, oni ty baterky zlepší, ta cena půjde dolů hmm. a za deset let to bude úplně normální. Stejně jako když se zamyslíš, taky je normální, že máš telefon na bater a bylo by divný, kdyby se o to byl nějaký benzín. Ale že to je jako přehnaný. Mm. Ale vlastně jako, když to není tak úplně iracionální. Jenom tím, že jsme vyrostli s tím, že známe auta, mm. víme, jak zní ten motor, víme, mm. jak voní benzín a máme k tomu nějakou emoci, tak nám to přijde, že to je špatně. Ale kdyby jsme tady to neměli, a když jsme byli v bodu nula, mm. Měli bychom se rozhodnout, jestli budeme vyrábět dieselový motor, mm. benzínový motor nebo elektromotor, tak říkám, ty ve, co tady řešíme? Jako? Jo, jenom tam nejsme, samozřejmě ten vývoj už tam nějaký je, jo, proto se na to koukáme podle mě takhle. Hmm. Kdybychom to nezažili a byli jsme všichni tady v bodu nula a ukázali nám ty tři hmm. auta, tak si podle mě všichni vybereme elektromotor a budeme se vůbec divit, proč nám vozili nějaký motor. Ve, je to right. komplexní, ty vole, hmm. tam leješ nějakou kapalinu, kde tu kapalinu snad jaký budeš převážet, když tady si jako z zásuvky to nabiješ. Rozumíš, jako, hmm. jak to postavit takhle, tak je to vlastně úplně jiná logika. Hmm. Za mě jako nejvíc asi rezonuje to, jak jsi říkal, že vlastně ti jde i o ten zážitek z té jízdy, protože to je něco pro mě, jakoby máme třeba JSUV a tam si dovedu představit, že to je třeba elektrický, hmm. jo, protože prostě s tím člověk prostě jede na šumavu, potřebuje převízt, možná dát za to nějaký valník, prostě něco někam no, jestli... převízt, jo, chceš, aby to bylo hlavně bezpečný, v podstatě asi nízkonákladový většinou, že jo, protože jako... Jako, taky se mi líbí G s V8 a 5-litrovým motorem, nebo koma, kolik to máš, ale asi bych to úplně jako nekoupil. Jo? Hmm. Na to, že s tím jezdíš jako do Itálie jednou za rok, no, jako na lyži maximálně a tak. Ale, ale jako, tam si to třeba umím představit, ale, ale zase třeba u toho sportovního auta, přesně když si. Za, za mě jako dostat se z bodu A do bodu B, to teoreticky můžu jet i na kole. Ne, že bych jezdil na kole, ale více. <laughs> ale, ale tohle, to, ten, ten, zážitek z týzdy, to je pro mě jako hrozně hmm. důležitý. Souhlasím. A teďko v poslední době hrozně jezdím na Šumavě a ty volaté. Ale hele, e, já, já jsem se teď jako projížděl Křivoklácko, Karlštejn a tak dále. Jako jsou auta, které ti to na to v tom elektru taky dokážou dát. Mm, ale jako, hle, třeba já jsem rád řadil. Mě, jsou lidi, kteří. Jako, já jsem, bych si dřív nikdy nekoupil automat. Mm -hmm. se mě bavilo řazení přemýšlet, jak podřadíš, co to udělá s tím motorem, jak se ti rozhodí zadek. A jako chápu to, rozumím tomu, a, a, ale vlastně jsem schopen podobnou emoci najít v tom Taycanovi. Mm. V té Teslané, mm. ale v tom Taycanovi jo. A to, že to auto třeba oni dělají také i za rokolku, jo. Kde prostě opravdu, jako pokud tě baví, jako si nechat ustřelit zadek a srovnat to, tak jsi schopen to dělat i s takovým autem, jo? Tak ta emoce tam je, je jiná než jako u toho auta, který máš ty, ale je to řidičský zážitek. Je to hmm. prostě, ne, není to jako jenom, jenom se tady vozím, jo? A pro mě třeba i ta i3, jako městský auto je taky dobře konstrukčně udělaný, že je prostě zábraný. Je to taková městská motokára, jo. Mm, Není to, aby si s tím jezdil prostě serpentíny, to bys to asi někde jako překlopil, mm, ale jako ten Taycan třeba díky tomu, že ty baterky má nízko, to či, to má jako velmi nízko těžiště, to auto vlastně v zatáčkách, já můžu dělat totálně jako demenci, a tu zálečku prostě projedu. Jo? Mm. Prostě to je víc mém strachu, než o tom, co dokáže to auto. A to by, v každém jiném autě bych prostě ustřelil, nebo mm. auto, který jsem jezdil, bych byl korektní. Jo? Mm. Takže je to prostě jiný, je to prostě hraješ trošičku jinou hru a dokážeš tam ten rohlík mít taky. Mm. Jenom jde, jde o to, jak hodně emočně máš spojený ten zvuk toho motoru, a tu historii ten vývoj s tím, s tím, s tím zážitkem. Pozor, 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 ještě nás nevypínejte. Líbil se vám tenhle podcast? Pokud jo, tak určitě klikněte na tlačítko odebírat tam, kde jste nás poslouchali nebo kde jste se na nás dívali. Ať už to byla nějaká podcastová aplikace nebo třeba YouTube či televize seznam. Jo, a když už jsme u toho sledování, tak to určitě nedělejte fyzicky. Máme normálně profily na Facebooku a Instagramu, jmenujeme se browcast.cz a dáváme tam takovýto zákulisní info nebo co se děje nového nebo kdo bude třeba příštím hostem. Jo a kdybyste nás chtěli podpořit, tak určitě mrkněte na aroha.cz, kde prodáváme ty naše přírodní vitamíny. Tak se mějte a uvidíme se příště.